pojď. Plácni mě, tati, plácni. No, pěkný. A v klidu, jo, tati, dýchej. Dýchej a utáhni ten začátek, jo. Dobrý, dotahuj si to. Ještě si to dotahuj. Stáhni si to. Utáhni to zpátky, jo. Tak, dobrý, dobrý. Tak, dotahuj, dotahuj to. Super jdeš. Drží ti to, pojď, už pojď. Jdeš pěkně, tati, pojď. Pojď, pojď. To si dotáhneš, pojď. Teď už je to dobrý, teď už to je pane. Máš to tam pěkný, pojď. Pojď, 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 pěkně už si. Pojď, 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 ještě 5 metrů, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pěkně jdeš. Petr, pojď, dobrý. Tak, do boxu. Na druhou, pěkně jdeš, máš to pěkný, tati, pojď. Pojď, pojď, pojď. Tak, zase jo, tak si to dotáhni, máš to super, jdeš dobře. Pojď. Tak, dotáhuj to, máš to pěkně, drží ti to pěkně, pojď a pojď, šoulej to, jdeš dobře, dýchej, jdeš dobře. Máš to pěkný, pojď, teď už to drncej. Dobrý, pěkný, tati. Pojď. Pěkný, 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 jsi za půlkou, pojď, tati, dobrý, pojď. Pojď, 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 pěkně jdeš, držíš ti to krásně, pojď. 4 metry, pojď. 3, 2, a pojď. 1 metr, pojď. Plus spojku, jo? Jenom. Na rovnej záda. Máš to pěkný, hamr a pojď. Pěkně jdeš, tichej, dobře jdeš. Pěkně, tati. 10. Pojď. Dodrž to, jdeš dobře. Tak. Super, pojď, polož to. Teď, jde to pěkně chytnout, na nohy. Na nohy, jo, na nohy, pěkně. Pěkně. Tak, super, ještě jednu. Děláme. A z druhé strany. Tak, tati, máš to pěkně, už to máš za sebou, pojď. Pojď. Pěkně. Tak, jdeš super, tati. Teď se vydechni a pojď, dáš to, jo? Nakopni si to na vrch. Jdeš dobře, jdeš dobře, dobrý, drž se, pojď nohu, drž se, super, tati, jsi tam, super. Super, pojď, a to už je, klidu. Tak, a pojď, to je, lahoda, pojď, dýchej. Jdeš dobře, rovně, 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 rovně. Rovně, tak. Pojď. Super. Pojď, tati. Pojď, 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 pojď. Rovně, běž, běž už. Tam jdeš, pojď, pojď, pojď. Pěkný. Ještě, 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 ještě. Tlačítko, tlačítko. No.